Dobrý den, všechny vás zdravím. Dneska se zahrajeme War Thunder za tanky a minule jsme hráli za Francouze a jdeme to zkusit, snad se nám to dnešní bitva povede. Tak, už se nám to načítá. A padla nám Polsko zima. Zkusím spawnout tady, jako vždy. Tady líčknout tady kolem toho ostrůvku a tady k těm kamenům, anebo tady těm barečkům. Tak, ještě bychom se mohli tady spawnout, jak jsem říkal. Tak, jeden. A jak jsem říkal, projedeme kolem toho ostrůvka, což je tamhle tam. Jsou s náma Němci, to je dobré. A zatím nevidím nikoho. A někdo vystřelil. Tak tady se sjedem po tom ledu. A ježiš, na tohle vždycky narazím. Tak, vjeli jsme na led. Jako když si počkáte na tom ledu, tak si myslím, že naberete větší rychlost, ale zatím nic moc. Já teda vedu na tu pevninu. Tak jedem. Tak. Teďkom zkusíme na někoho zamířit. Tam je Němec. Tam nevím, ale zkusíme vystřelit. No. Netrefili jsme se a už nás někdo zabil. Teďkom zkusíme na druhý spawn. A snad se nám to s tímhle tankem povede. Tak. A jedem. Zkusíme nějak vysnajpit to město, protože většina bodů už jsou obsazené nepřítelem a C se už obsazuje. Takže to nějak zkusíme. A snad se nám to povede. Počkat, tam je ten Němec. Aha, už ho někdo zabil. Tak zkusíme obsadit to Cčko. Oj. No, super. Zkusíme druhou bitvu. Snad se nám ta druhá povede, protože jsme umřeli docela rychle, za skoro 5 minut. Jenom 14. Tak, zajímá mě, co zase Polsko zima. Ale tentokrát jsme na druhé straně. Já se zkusím teda spawnout zase tady. A snad se nám to povede.
No, tak. Jedem, já se zkusím sklouznout po tom ledu, snad mi to nějakou rychlost dá. Nebo zkusíme to rovnou tady vysnajpit. Tak trošku. Tak. Dobře, zkusíme to tam teda vjet. A snad se nám tato bitva povede. Ale za mě se určitě povede. Jako Švédsko nemám úplně nejradši. Určitě napište do komentáře, jaký váš oblíbený stát. A mám takové podezření, že po nás někdo pálil. Aha, počkat. Trefa. No nic se nedá dělat, je to americký tank. Docela rychlý, ale těžký. Už je na pevnině. Tady je krásně hladký sníh. A snad se nám M-tank povede zabít. Dobře, máme jenom 2 nasazení, protože máme 2 tanky. A to Švédy. Přece nemůžu být v tomto videu bez zásahu a mám rovnou kriticky, jak jsem to řekl. Dobře, snad se nám ho podaří zabít. Už si mě všiml. A střílí po mně někdo další. No jo. Tak, zkusíme to znova, ale dáme si větší pozor. A zkusíme teď vjet do toho města, spíš bych jako udělal. Vedle. O ne. Kdo po mně vypálil? Plno jich tu je. Snad, no, takže lidi, 2 bitvy je maximum. Já myslím, že pro toto video to bude všechno a ahoj.